Dneska tu máme skvělou debatu s Markem, který přišel k nám na stream a chtěl by mluvit ohledně Ukrajiny, Ruska a rusofobie. Takže tě zdravím a díky, že jsi sem přišel. Ty jsi mi napsal poměrně zajímavou zprávu ohledně toho, že studuješ v České republice a viděl jsi moje video, kde jsi nesouhlasil s některýma věcma. Napsal jsi tady, že z mého pohledu je rusofobie dnes reakcí na to, co dělá Rusko. Nelze jí popsat v kategorii dobrý či zlý, je prostě přirozená. S tím spíš... No jako přirozená, já jsem chtěl tím říct, že není přirozená, že každý, kdo se narodil, tak je rusofob. Spíš, že je to logické reakce na to, co lidi vidí, jako co se děje na Ukrajině. Jako když lidi jako vidí ty videa, jak bombardují školy, civilisty, tak rusofobie je prostě taková přirozená reakce. Agresivita, jo? To jsem chtěl říct. Jakože s tímhle já souhlasím, já spíš nesouhlasím s tím, co jsi napsal, že to není dobrý nebo špatný, nebo dobrý nebo zlý, protože mně přijde, že když člověk je zachvácený nějakou nenávistí a je úplně jedno vůči který skupině lidí to je, tak to potom má jako strašně negativní důsledky a to platí jak o tom, co jsme se bavili, ty jako náckové, tak i v dalších případech, to znamená, nevím, nějaký Arab udělal 9-11, nebo prostě skupina Arabů to udělala a potom v Americe následujících 5 let na ulicích byli muslimy a říkali, haha, ty jsi terorista, tak je prostě zbyli. A to prostě není v pořádku, i když chápu, proč to vzniklo, tak to odsuzuju. Jo, ale já si myslím, že když mluvíme o rusofobii a že je to špatný, je to spíš debata o tom, o symptomech. A my musíme vyřešit jako příčinu, proč ta rusofobie vznikla. Protože řešit, že rusofobie vždycky bude nějaký člověk, který někoho nenavidí. Nenavidí nějakou národnost. Dneska to jsou Rusové, zítra to bude někdo jiný. A i Ukrajinci. To můžou být. Jako souhlasím, že není to v pořádku, když někdo někoho nenavidí, jen kvůli národnosti a kde se narodil a tak dále. Kvůli tomu pasu. Protože jako... V češtině to je trochu náročnější, protože jako v ukrajinštině odlišujeme Rus a občan Ruské federace. V češtině to tak není, takže prostě... A jak to odlišujete? Jak to je lingvisticky? No, že Rosijanin, aha, to je občan Ruské federace. Uh-huh. A ruský, to je Rus. Jo, my to máme v ruštině taky, jako Rosijan. No, v ruštině to je stejný. Ale já mám pocit, jakože takto, já jsem, že jo, ruský a jsem též Rusian, protože mám ruský občanství, že jo? Jo, ale prostě ne každý, kdo má ruský pas, je Rus. Je to taký důležitý jako moment, protože to může být i Kazach, i ano. Ukrajinec. Taky, ano, jako... ano, ano, určitě, to je pravda, to je pravda. Takže když myslíme o rusofobii, není to nacionální, že jako nenavidíme někoho kvůli jeho národnosti. Je to spíš o tom, že jsou lidi jako s určitým pasem, který pochází z určitého státu, ten stát dělá něco špatného, nebo nedělá, podle toho, jaký názor máte. A pak máme nějaký vztah k určitým lidem. Ohledně toho. Jasně. Rozumím tomu, co říkáš, ale opět, jako, i když máš třeba rozdělení Ruska, nebo ty oblasti na Kazachy, Dagestánce, či jakékoliv jiné uskupení, a potom to máš ty Rusy, tak ono je fakt velká část Rusů, kteří za nic nemůžou a též trpí v té oblasti. Jo, že máš třeba moje babička, která též nevolí Putina a nesnáší ho, ale ona doslova nemůže vyjít ven, protože má prostě fyzické postižení nebo cokoliv jiného. A tyhle ty věci, jako, mně přijde vždycky škoda, když se odsuzují ti lidi jenom kvůli tomu, že bohužel diktátor v té jejich zemi dělá špatný rozhodnutí. No právě to chci s tebou probrat, protože s tím nesouhlasím, co říkáš. Jako ne... Nezouhlasíš s tím, že Putin je diktátor, jako nebo? Jít a zabít Putina, ne, jako... Já si myslím trochu jiné věci, ale... No, můžeme nějak pokračovat, nebo začít, nevím. Určitě. Nebo už jsme začali. Povídej, zajímá mě, co si myslíš. Tak, jo, dobrý. Tak nejprve chtěl bych se omluvit před lidmi, které mě slyší za svou češtinu. Jestli vám to bude vadit, tak sorry, já to žádným způsobem nemůžu vyřešit. Ale jako děkuji za pozvání, že odpověděl si na to, co jsem ti napsal. Jo, takže za mě rusofobie v České republice není. A proč jsem ti napsal? Protože když jsem koukal na tvé video, jako s úvodem a závěrem úplně souhlasím, že rusofobie a nenávist proti někomu
kvůli jeho národnosti není OK. Je to pravda? Ano, je to pravda. A víte, co ještě je pravda? Že mám obrovský bicák. Začal jsem se totiž starat i o svoje tělo a pokud vy chcete posilovat ten nejdůležitější sval, který máte, svůj mozek, tak určitě jděte na herohero.co/debatní deník a můžete se tam předplatit, nejen protože uvidíte celé tohle video, budete moci se učit debatování od mistra světa v debatě, nebo pardon, dobře, České republiky, ale taktéž můžete teďkonc před Vánocema si koupit voucher. Je tam totiž možnost darovat přeplatné na Hero Hero, což může být jako skvělý dárek pro vaši mámu, pro vaše kamarády, spolužáky či kokoliv jiného, kdo mě sleduje. A tím se, jako, nejenže já budu vám za to rád, protože mě podpoříte, ale teď je to podle mě docela hezký způsob, jak pomoci ostatním lidem posilovat ten nejdůležitější sval, který máme, bicák, protože já vím, že to všichni děláte u těch mých videí. Takže díky moc a my se vrátíme zpátky na velice seriózní téma, jenom jsem to chtěl trošku odlehčit takovou reklamou. Čau. Ale další věci, které jsi říkal, já s tím nesouhlasím. Například ten Milgromův experiment za mě je prostě špatný argument, protože je hodně kritizovan a můžeme to taky pak probrat. Za druhý, ty jsi říkal dvě téze, které no, jsou jako naprosto z ruské propagandy. Aha, tak povídej, já si budu psát. Nejdřív si porovnal Žida a Rusa, jako Žida během druhé světové války v Německu a Rusa dnes v Evropě. Mhm. Pamatuješ si ten moment? Nepamatuju, ale jakože dokážu si představit. Já ti můžu jako říct ten kontext, ve kterém to bylo. Že nějaký pan na Twitteru, prostě anonymní komentář, účet, napsal, že nenavidím každého Rusa a každý je zodpovědný za to, co dělá jeho stát, blablabla, něco takového. A ty si řekl, že no, tak to viděl i Hitler ohledně Židů. Ano, ano. No, zaprvé je to tezis ruské propagandy, protože ruská propaganda se snaží vysvětlit, že v Evropě je rusofobie. Nemusíte tam jezdit, protože tam nesnáší prostě Rusy. A za druhé, oni často porovnávají prostě status Rusa v Evropě, na území Evropské unie, s tím, jaký status měli Židy. Tak já vidím v tom velký rozdíl, protože ty Židy měli legislativní omezení. Oni nemohli opustit nějaký prostě blok nebo bydliště, museli tam bydlet a nesměli jako bydlet v nějakém jiném městě a pak jich mohli prostě, mohli zabít a zabili. Je to velký rozdíl od Rusa v dnešní době, který může dostat, jako co, že někdo na Twitteru napíše, že Rus je kokot, no jako za mě to je trochu jiná věc. Rus v dnešní době v Evropě má libovolné právo, jako každý občan, cizinec, takže stejný práva jako já. Mm-hmm. A já nevidím, že oni přišli o nějaké možnosti, to je můj první tezis. Moje první teze. A druhá teze je... Tak já nejdřív řeknu, pobavíme se o té první a pak můžeme jít ty druhý a nech to máme jako hezky rozdělený. Že k tomu, co ty říkáš, já půjdu postupně, že nejdřív k tomu jako porovnání. Já tohle dělám velmi běžně, protože takhle funguje jako valná většina filozofických argumentů. To znamená, že vezmeš dvě skupiny lidí, anebo dvě myšlenky a porovnáváš je. Samozřejmě máš na 100% pravdu, jako je masivní rozdíl mezi Židama během druhé světové války a Rusama dneska, právě v tom, že neexistuje holokaust Rusů, neexistuje jako podřazení těch práv. Jediný, co já jsem porovnával, je retorika mezi lidma, kteří v té době jako říkali, Židi jsou špatní, a lidi, kteří dneska říkají, Rusové jsou špatní. Že jediný, co já porovnávám, je jakoby ten stylistický přístup, jak lidi o tom píšou. A důvod, proč to porovnávám, je, protože když se třeba koukneš, jakým způsobem Rusové mluví o Ukrajincích, tak je to úplně jako nechutná prasárna. Oni tam prostě píšou, jo, že Ukrajinci jsou švábové, který musíme jako zamáčknout. A též je rozdíl mezi Židama a Ukrajinci, ale jako je v pořádku kreslit historické paralely a ukazovat, že obojí je špatně. Že jako samozřejmě holokaust je horší než rusofobie, ale podle mě je v pořádku říct, že ani jeden způsob diskriminace není v pohodě. A to je jakoby první věc. A druhá věc, kterou jsi říkal, že to je jakoby ruská propaganda. A jako, ano, je pravda, že Rusové tohle říkají,
Ale důvod, proč je to propaganda, když to říkají jakože ruská vláda, je proto, že oni lžou o těch věcech. Jo, oni ti často v těch médiích píšou, že Rusové tady se mají hůř než Rusové u nás, proč byste jeli do zahraničí, když tady je to super. A to je ta propaganda, že oni lžou nebo říkají polopravdy. A já aspoň z toho, co já, aspoň já mám pocit, že to nedělám, jako já nikdy nelžu o faktech. Nebo snažím se, když tak jako, jo. A že prostě já říkám, hele, je pravda, že třeba moji známí, kteří jsou Rusové tady, tak oni prostě přijdou, nevím, na školu a z nich si lidi začnou dělat srandu, haha, ty jsi Rus, ty jsi okupant, s tebou se nebudeme bavit a pak je nepozvou na pivo. A to je podle mě stejně špatný, jako když to nějaký debil v Česku udělá Ukrajincovi. Haha, ty jsi Ukrajinec, ty mi bereš práci. Jo? Že všechny tyhle ty formy diskriminace nemusí být nutně propaganda, ale je to ukázka toho, co bychom neměli dělat. Takže já to odsuzuju jako celoplošně všechno tohle. Klidně reaguj, jestli chceš. No jo, tak první, na čem chtěl bych říct, ty jsi říkal, že Rusové taky píšou nějaké špatné věci o Ukrajincech, ale rozdíl je v tom, že oni to píšou a dělají. Oni píšou, že budou vraždit naše děti, oni to dělají. Jasně. A píšou jako hodně různých hrozných věcí. Za druhé, jak jsi říkal, že někdo z tvých kamotů, který tam, on je Rus, on přijde na fakultu, někdo s ním bude dělat srandu, nepozve na pivo, no a, jako, a co? No, to není jako rusofobie. Možná musíme nějak najít právný význam toho slova, protože jako za mě rusofobie, my bychom mohli říct, že to je rusofobie v České republice. Existuje, což, kdyby jenom, existoval ne, nějaký... Promiň, nerozuměl jsem tě ještě něco, cože to je? My bychom mohli říct, že rusofobie existuje, kdyby byl nějaký zákon, který omezuje práva Rusům. Hmm. Jo, slyšíš mě dobře? Já tě slyším dobře, jenom přemýšlím. Jo, a ta moje myšlenka, že když tě někdo nechce zvat na pivo, my můžeme jako říct, že to je rusofobie, protože já, jako například já jsem Rus, mě někdo nechce zvat na pivo, tak asi je to rusofobie. Ale v takovém případě ty bys mohl natáčet video, že tady je činofobie, ukrajinofobie, kazachofobie a tak dál. Je to prostě do nekonečna. Vždycky existuje člověk, který někoho nesnaží. Protože jako, no, ty jsi byl na těch demonstracích proti bídě a tak dál. Slyšel jsi, co říkají Ukrajinci? No jasně, to je hrozný. Jako, já, jak jsi říkal, že máš strach mluvit tedy rusky. Zaprvé, jako, za mě je to blbost, protože vždycky, když přijízdím do Prahy, vždycky tam slyším ruštinu. A jako jo, je. Existuje taková šance, že může dostat za to facku, ale může za to dostat facku člověk, který mluví anglicky, španělský, čínský, já nevím, ukrajinský. Já tady taky nemluvím ukrajinský, protože jako, kdybych potřeboval, tak mluvím. Ale vždycky přemýšlím o tom, že existuje šance potkat nějakého pana, vlastence, který mě kopne do hlavy a řekne, já běžím domů. Takže jako, To můžeme tomu říkat, že to je rusofobie, ale to není ta věc, jako věc, kterou můžeme vyřešit nějak. Prostě jako, jsou lidi ve společnosti a jako, proč taková společnost je? Protože společnost je agresivní. Proč je agresivní? Protože jako, probíhá válka, je ekonomická krize kvůli válce a tak dále. Jako, na to existuje hodně důvodů, hodně příčin a rusofobie je takový malý symptom, který nejde vyřešit. A další věta, kterou jsem chtěl říct, že to video, které jsi natáčel, já vím, že máš pro ukrajinskou pozici, ale ta teze, kterou jsi uvedl o žít v porovnání s Rusem, jo, zaprvé ještě takový malý moment, ty jsi říkal o porovnání, ale jako porovnání není argument. No, záleží. No, jako v debatě je to argument? No, tak to. Jakože můžete to potom odpovědět, jak nech klidně dokončuji myšlenku, ať pak na to odpovím všechno dohromady. Tak pokračujeme. A ta další teze, kterou jsem slyšel, taky z ruské propagandy, ty jsi začal povídat o Americe. Že Amerika rozpoutala nejvíc válek a tak dále. Je to klasický příklad whataboutismu. A je to, to už není prostě ruská propaganda, to je přesně to, co říká Putin. Že jo, zútočili jsme na Ukrajinu, jo, zničili jsme Mariupol, ale koukejte, co udělali Američani. Oni zničili Srbsko. Srbě? Jak to bylo správně? Poprachně, prosím. Srbsko. Takže oni zničili Srbsko, oni zautočili na Irak, oni zautočili do Vietnamu a tak dál. Je to klasický příklad whataboutismu, protože nás prostě mně osobně,
nezajímá, co dělala Amerika. Protože v dnešní době probíhá největší válka od doby druhé světové války v Evropě. A takže prostě argument, že Amerika taky rozpoutala hodně válek, jo, ale my dneska neřešíme, co dělala Amerika. My řešíme to, co probíhá přesně teďka. Jo. A musíme na to dávat pozor. Hlavně. To byl můj argument. OK. Zapsal jsem všechno, co říkáš, tak budu postupně a můžeme klidně to rozdělit na nějaký části. Že nejdřív si mluvil o tom, co je teda ta definice té rusofobie. A že, jo, že já jsem si to jako našel na internetu, většina těch článků, nebo prostě slovníků, tak to píše, že to je fear or dislike of Russia or Russian culture, policy, etc. A že jako podle mě, to, co jsi řekl ty, tak je z části pravda. To znamená, že ve společnosti existuje přesně nenávist vůči Ukrajincům, Rusům, Černochům, Kazachům a tak dále. Já ale nesouhlasím s tím, co jsi řekl, a to je jako, jak vzniká ta nenávist. Že třeba v Americe asi víš, že je jako fakt velký jako rasismus vůči Černochům a taky je teďkon tam jako problém vůči homosexuálům, že nevím, vystříleli bar a umřelo tam 80 lidí, gay klub, protože týpek si řekl, že haha, gayové jsou špatný. A tohle to není ukázka toho, že by tam byl nějaký zákon, kterým by to zakazoval. To je prostě, že člověk je debil, nebo je to prostě hajzl, nebo já nevím, jak to nazvat, a tu svoji nenávist produkuje tím, že těm lidem ubližuje. A podle mě ty můžeš říct přesně, že jsou různý míry nenávisti, nebo jsou různý míry ty diskriminace, takže třeba v Česku bych řekl, že je větší míra, a teď nevím, jak se to přesně správně, ale dejme tomu ukrajinofobie, protože jako fakt hodně lidí na Moravě nesnáší Ukrajince a říkají haha, berou nám práci a to je podle mě špatně. Ale co já se snažím říct je, že každá míra týhle z té nenávisti nebo toho té diskriminace je něco, co bychom měli řešit. A podle mě to řešení není tak, že my řešíme jenom symptomy. Já bych řekl, že nenávist ne vždycky, ale často vzniká tím, že člověk je nevzdělaný nebo těm věcem nerozumí. Že třeba nejvíc v evropských zemích města, který nesnáší Araby a muslimy, jsou ty, kde těch Arabů a muslimů je nejmíň. A v Americe je to podobně. To znamená, že v New Yorku máš fakt jako hodně černochů a skoro žádný bílý člověk v New Yorku ti neřekne, jo, já jsem rasista, já jsem na to pyšnej. A ono to je podle mě fakt tím, že ty, když potkáš třeba Ukrajince, máš kamarády Ukrajince, tak zjistíš, aha, oni jsou taky super lidi, oni nám nekradou práci. A to samý, potkáš Rusa a řekneš, hele, ty jsi první Rus, který, nevím, mě tady neokupuje. A že za mě ta důležitá věc je vzdělávat lidi o tom, že jenom kvůli tomu, že jsi v nějakém etniku nebo v nějaké skupině lidí, tak to znamená, že ty črty nebo ty charakteristické prvky té skupiny na tebe platí. Že já nevím, třeba jakože nějaká skupina, prostě v Rusku je docela běžná propaganda, že nevím, Ukrajinci jsou sobci a oba dva asi víme, že to je úplná blbost. A já se snažím prostě svým jako známým vysvětlovat, že tohle fakt není pravda, protože ty nemůžeš jenom kvůli tomu, že nějaká skupinou lidí vnímáš nějakým způsobem, tak je tímto způsobem odsuzovat. A já to vnímám úplně stejně s tím, s těma, jakože s Rusama, Ukrajincema, Černochama, muslimama, že pojďme teda jako se bavit o tom, že nenávist je špatná celoplošně. Pak může reagovat na ty zbyteky, můžeme to klidně rozdělit. No, jo, ty jsi, když jsi četl definice rusofobie, ty jsi říkal o kancelu ruské kultury taky. Hmm? Ale tady v Praze nejde koupit listek na louskaček. Louskaček, ano. Louskaček, jo. Asi každý, kdo jde do divadla na louskačka, mm-hmm, ví, kdo napsal hudbu, kdo složil hudbu. Že to byl Rus. Jasně. A ani v Americe, no prostě jako je to nejhlavní center rusofobie ve světě, jo? Nemůžeš jít na louskačka, protože nejsou listky. Jo, jako vyprodaný. Je tak populární. Jo, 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 je to vyprovodný maximálně. A v Praze taky. Takže, jestli mluvíme o kancelu kultury, tak já toho vůbec nevidím. Stejně jako, že tady v Česku, na Slovensku, a nevím, jak to je, ale například ve Francii každý inteligentní člověk by měl přečíst Tolstovo nebo Dostojevského a tak dále. Tam vůbec nevidím žádný kancel. Já s tebou souhlasím. Já mimochodem, já souhlasím. No, takže jako...
Ne, tak ta definice... Já nevím, jak, já prostě nevím, jak může existovat taková rusofobie, která, jo, jako Rusy nesnážíme ruskou hudbu poslouchat, budeme, no tak pro mě to vypadá prostě divný. No, podle mě to je přesně ono, že ty máš třeba, nevím, v Americe máš lidi, kteří nemají rádi černochy a říkají, černoši jsou líní, a pak stejně poslouchají jazz, protože jazz je, že jo, černošská hudba. A ono to je docela běžný, právě jak říkám, jako u lidí, kteří jsou buď nevzdělaný, anebo kteří mají hodně emocí a nenávisti, že si sami kontradikují. Že já souhlasím s tím, máš naprosto pravdu, v Evropě je docela běžné, jako, jak to říct, v Evropě je docela běžné, že lidi mají jako rádi ruskou historii nebo mají rádi ruské autory. Podle mě by bylo fajn, kdyby se víc vzdělávali i v těch jako jiných autorech, ale to není důležitý. Podle mě, co je ale jako též důležité, je, aby si nediskriminoval potom ty samotný lidi. Takže já jsem třeba velký fanoušek toho, aby Česká republika brala, že uprchlíky třeba z Ukrajiny a díky bohu je vzala fakt hodně, ale potom si řekli, ne, my nebudeme že brát žádný uprchlíky z Ruska, když začali mobilizovat. A ten nejčastější argument, který já jsem tam slýchával, je, že nemůžeme vzít ty Rusy, protože já nevím, oni jsou nebezpeční. A jako možná jo, možná ne, ale potom, když si koukal na ty jako debaty mezi lidma, tak většina lidí ti tam potom psala, no Rusové všichni jsou jako okupanti, Rusové jsou všichni tamti. A to je přesně ten přístup, který mi přijde strašně škodlivý, že ty máš obrovskou míru lidí, kteří nesnáší ten režim, nechtějí v něm participovat, nechtějí hlavně třeba platit daně Putinovi a chtějí, aby ty peníze šly někam jinam než na tu armádu jejich. A ty namísto toho, aby si je vzal a pomohl jim, tak řekneš, ne, my prostě tyhle ty jako lidi z toho regionu nechceme. A za mě je v pořádku pomáhat jak Ukrajincům, tak i těm Rusům, protože ti lidi si nevybrali to, kde se narodí, že jo? A o uprchlíkách z Ruska já bych popovídal trochu později, jako na to mám. Jo, to můžeme dát potom, přesně. A Amerika, jo, sorry. O tom jsem taky říkal. Jo, ty jsi mi řekl to, že je to jakoby ruská propaganda. A já... No, je to, votibautismus je takový klasický, ještě ze Sovětského svazu příklad, ano, že linčování, já nevím, jestli to můžeme říkat na YouTube. Prosím, neříkej to, je to zakázané slovo na YouTube, prosím. Já se omlouvám, odsuzuju sám sebe. Pořádku, nic se neděje. Linčování Afroameričanů. Tak, mnohem lepší, jako, super. Vy máte hlad ve Sovětském svazu, ale v Americe probíhá lenčování Afroameričanů. Tak, to byl takový základní příklad vodybautismu, který Rusko používá jako zastupce Sovětského svazu i dnes. A ten příklad s Amerikou, no on jako vypadá... No to je doslova to, co říká Putin. Jako... Jasně, ale pozor, všimni si, že tam je velký rozdíl mezi tím, co říká Putin a co říkám já. Protože co říká Putin je, Amerika to dělá, takže my můžeme také. A já říkám, Amerika to dělá také, nikdo by to neměl dělat. Že já jsem strašně velký fanoušek, aby žádná země nemohla intervenovat někam do cizí mocnosti a zachvátit si to region, dosadit si sám svoji vlastní vládu a tak dále. A já říkám, je mi jedno, jestli to dělají Rusové nebo prostě Američani v Iráku, nedělejte to, prosím, přestaňte oba dva. A Putinův argument je, Amerika zatočila do Iráku, takže já můžu do Ukrajiny. A já říkám, ne, nikdo nemůžete nikam, prostě držte hubu všichni. A proto já si nemyslím, že to je jako whataboutismus, protože já jediný, co říkám, je, obě dvě skupiny jsou špatný. No. Ale jako, proč za mě nemělo bys používat ty dvě tezy, které jsem říkal o porovnání Žida a Rusa a Ameriky, které rozpoutalo tolik válek. Protože za mě je to kontraproduktivní video. No, nezastavil si rusofobie. Ale pak už si dokážu představit, že pomocí nějakého ChatGPT nebo nějaké jiné umělé inteligence někdo může přiložit tvé video a na ruské propagandě pak budu ukazovat, že tady je Rus, který žije v České republice. A on říká ty samé věci, které říkáme my. A no, říká, že v Česku je prostě stoupá úroveň rusofobie. A ukazuje nějaký anonymní prostě tweet, jako tweet anonymního účtu na Twitteru, a že to je jako argument. Což za mě jako není argument. Že někdo na Twitteru napsal něco rukou špatně. No, to je první. Jo, takto, já jako takto. Hele,
Určitě jsem nevyřešil rusofobii, protože moje videa nemají obrovský dosah. Jako stále jsou, mám jenom 20 000 odběratelů, je to málo. A jediný, co já jsem si všiml v komentářích, je, že mi lidi psali, jo, jako díky Tyme, aspoň si to ukázal, vysvětlil a tak dále. Jako nevyřešil jsem to, ale chtěl jsem o tom mluvit, protože to je pro mě důležitý. Ale máš pravdu, je vždycky riziko, že to někdo vytrhne z kontextu, ale to je přesně ono, že představ si, že by nějaký debilní ruská prostě propaganda by udělala reklamu na můj kanál a řekli, jo, tenhle ten Rus říká, že v Evropě je rusofobie, a potom ti Rusové přijdou na můj kanál a zjistí, že já nesnáším Rusko víc než cokoliv na světě, tak potom samozřejmě to naopak bude jako dobře pro tu společnost, protože ono jako z kontextu se dá vytrhnout hodně věcí. Nevím, jestli si viděl, ale teď nedávno jsem na Twitteru psal vtipy o mámách cizích lidí a potom to šlo jako do médií. A to je přesně ono, že jenom kvůli tomu, že nějaký ruský médium vytrhne moje video z kontextu a neřekne, že já nesnáším Putina a chci, aby zhnil, tak to jako není můj problém, že oni s tím videem tohle z toho udělají. No, ale problém je v tom, že mnohem menší procent přijde koukat na tvůj YouTube kanál, který je v češtině, a budou na to koukat. A poslouchat o tom, že nesnášíš Rusko. Mnohem, jako totálně menší procent. To jo, ale v tom případě oni můžou co udělat. Je vzít moje video, kde já říkám, Putin je špatný, nadabovat to a říct, a udělat tam chybu a říct, tenhle ten, nebo já říkám, že Putin je dobrý a říct to prostě v ruštině špatně. Jako pokud bude ruská propaganda vytrhávat moje video z kontextu, tak já už s tím potom nic nemůžu udělat. Možná špatně jsem pochopil, no jako, ty jsi řekl, to, co jsem říkal, jako o Americe, která a porovnání Rus žít a o rusofobie. Oni nebudou ukazovat jako další tvoje video. Jich to nezajímá. Oni budou ukazovat jenom to, co potřebují. To, co chtějí ukázat svým občanům. Jasně, ale tak to je jako klasický lhaní, to znamená, že, nebo polopravda. To znamená, že... No, jako jo, počkej, hele, jo, ale to dělá ruská propaganda. Já nevím, je to nějaká Jasně. novinka? Ne, ale že ty říkáš, oni vezmou ChatGPT a přeloží to a nadabují to, tak jakože já můžu třeba natočit video o tom, že fialky jsou krásné a mám rád přírodu, a oni to přeloží a bude tam napsaný Evropská unie zabíjí Rusy. Jako, já už můžu říct cokoliv v tom případě. Jako, jejich propaganda je fakt postavená na tom, že je úplně jedno, co ten autor myslel. Oni to stejně přeloží jak debilové. Ale jako oni nemusí dělat nějaký špatný překlad tvého videa, protože už mají hotové video od tebe. Jasně, ale tak v tom celým... Jako oni nebudou používat o fialkách něco, nějaké video. Oni budou používat přesně to, co říká ruská propaganda, ale to říká nějaký Čech, který je původně Rus, který cítí, že nemůže mluvit ruský v Praze, to mě taky jako hodně zajímalo. Mm-hmm. A jako budou používat přesně to. Já neříkám, že budou používat nějaký další video a lhát. Jako... Oni ještě najdou nějaký další způsob lhát. Jako ale to znamená, že je úplně jedno, co já dělám. Ruská propaganda to bude zneužívat, protože oni to zvládnou tak či tak. Jako já jim nepomáhám. No jako přímo ne. Že jako no, neposíláš jim své video v ruštině. Je to pravda. Ale to můžu použít. Prostě, dobře, můžeme to prostě přeskočit. Já ti prostě jsem ukázal ty věci, které mě zajímaly, že to jsou dvě tezy, úplně jako v ruské propagandě. A za mě, no mě prostě mrzí, že člověk, který podporuje Ukrajinu, slyšel jsem, co říkáš, jako nesouhlasím možná s nějakým názorem, ale jako vím tvé názory, že jsi chytrý, inteligentní člověk, a který říká takové věci, používá motivoutismus, že to jako špatný. Ale jakože souhlasím, jako. Tak to rozumím a já ti děkuju za to, že to jako kritizuješ veřejně. Já se jenom zeptám, jako chápeš ten rozdíl, že jako rozdíl mezi ruskou propagandou, která říká, je v pořádku intervenovat do Ukrajiny, když vy jste intervenovali do Iráku, a já říkám, nikdo by neměl nikam intervenovat, takže jako vidíš tam ten rozdíl. On je, ale za mě prostě, no, o to autismus je špatný argument za mě. Jako, jo, rozumím tvůj názor i vím, co jako tím chceš říct, ale... Jako, já si nemyslím, že to je whataboutismus právě, protože já to nedělám tak, že... Jakože, whataboutismus je strategie argumentační, jako faulovací, že ty namísto toho, aby si řešil nějaký problém, tak rychle odbočíš nějakému úplně jinému. A já to nedělám. Já to není tak, že já se vykašlu na to, že
Ukrajina existuje. To není tak, že já chci zamaskovat Ukrajinu. Já říkám, pojďme se bavit o všech těch problémech, které jsou, a ty problémy odmítnout. No dobrý. Ok, souhlas. Ok. A potom teda... ale mimochodem, pokud jako nesouhlasíš, tak to nemusíš jako říkat, že... Jako, prostě, jako, my jsme to probrali. Já jsem vysvětlil svůj názor. Nemůžu říct, že jako ta věc, jak jsem odpověděl, že mě to... Nesouhlasím s tím, jako souhlasím, ale prostě to je furt o tebe autismus prostě. Ok. Že jako chceš jako dát pozor na nějakou jinou válku a to... No, to je třeba něco, co... Můžeme probrat prostě jako další věci. Jo, ale jenom jako... To jsou prostě ty dva body, které mě zajímaly. A... Rozumím. Jako mám ještě další. Já jenom jako, že dodám k těm jako jiným válkám, že... Jako asi se oba dva shodneme, že prostě války jsou špatný. A když se bavíme o Evropě, jako evropském kontinentu, tak samozřejmě tohle jako válka na Ukrajině nebo ruská válka je jako jedna z těch jako historicky největších tady. Ale když se koukneš do Sýrie, když se koukneš do Jemenu, tak to, co tam se děje, je jako úplný masakr, co se týče, že jo, stovek tisíc, pomalu milionů mrtvých lidí. A oni ti řeknou, když se bavíš, že jo, tam, tak oni ti řeknou, já vůbec nevím, co je Ukrajina, je mu úplně jedno, co se tam děje, protože tady u nás chcípají lidi taky každý den. A podle mě, co je fajn si uvědomit, je, že ano, Ukrajina je blízko a je dobrý nápad jí pomáhat, protože je to spojenec, je to, jako jsou to nevinní lidi, kteří umírají, ale je fajn nezapomínat to, že i na druhé konci světa taky chcípají lidi, takže pojďme pomáhat i těm, že... Jako je dobrý nápad to neudělat, takže pomáháme jenom Ukrajincům, že jsou bílí, pojďme pomáhat všem lidem, kteří umírají. A nezapomínat na to, že i jiný války existují. No jako, ale to video bylo hlavně o rusofobii. O ty válce, které probíhá teď v Evropě. Jo, já si nepamatuju přesně, jak jsem to říkal s těma jinýma válkama. Ty jsi jenom řekl, že ti to tam vadilo, že jsem mluvil o Americe. No tam nějaká paní napsala, že... Každý Rus nese zodpovědnost. Nebo že psala, nemůže jinak říkat Rusu než ork. Jako každým Rusu jo, říká tohle ork. A pak někdo hodil do komentářů, že nějaká paní americká říkala, že tam zabili jsme 500 tisíc lidí v Iráku a je to ork. Něco takového. Já to znám jenom kvůli tomu, že jako když třeba přijdeš do Kambodži, že v jihovýchodní Asii, tak a řekneš jim, že jsi z Ameriky, tak tě taky zbijou. Protože oni jako fakt nesnášejí Američany kvůli tomu, co tam udělali, že jo. A to je prostě jeden z těch příkladů, kdy mě vadí, jak se chovají Kambodžané vůči Američanům, mě vadí, jak se chovají Češi vůči Rusům, mě prostě vadí to, když kdokoliv kohokoliv mlátí, protože jenom je z nějaký země. Jo, tak pokračujeme. Ne, to je celý. Ale můžeme klidně na další téma, ty jsi říkal, že máš ještě nějaký pár bodů. Jenom chtěl bych tak dokončit, že ti to vadí, že někdo nesnáší Američany a tak dál. Já můžu říct, že jako v obyčejném, jako v klidném životě, mě by to asi taky vadilo. Že někdy ve světě zemírají lidi. Ale prostě osobně teďka mě zajímá jenom to, co se děje na Ukrajině. Mm-hmm. Častečně i to, co se děje v Izraelu, protože tam je to spojené s Iránem, Irán je spojen s Ruskem, takže je to taková geopolitika. Ale jako... Já mám nějakou empatickou kapacitu a můžu tu empatii použít jenom ke svému státu. Takže mě nezajímá, jak Kambodžíci nesnáší Američany. To přeší Američany a Kambodžíci. Jako za mě to je takový můj přístup k tomu. Ale jakože úplně v pořádku, já s tím jako žádný problém nemám. Já to prostě, moje ta hranice té empatie je asi větší v tom, že já to prostě vnímám tak, že když někde chcípají lidi, tak pojďme těm lidem pomáhat a je mi úplně jedno, jestli jsou blízko, daleko nebo cokoliv. Jako asi máš pravdu, že víc jsem emocionální ohledně konfliktu jako Ruska a Ukrajiny, protože je to blíž, ale jako přijde mi, že jenom kvůli tomu, že někdo umírá trošku dál od tebe, tak není důvod, proč být víc a nebo méně v pohodě s tím. Takže já se jenom jako snažím to rozšířit, ten jak jsi ty řekl, ten jako tu možnost nebo jako emocionální schopnost. Nebo já s tebou souhlasím, prostě já to čekám spíš k sobě, že já to tak nemůžu dělat. No, nestačí moje mučníka. To je v pořádku, to je naprosto v pohodě. Co jsi měl další body, když tak, jestli můžu dotat?
ohledně ork a rufsak, jako přesně. Jo, vím. Ty N-word, N-word, N-word,